Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. V posledních týdnech se v Českých Budějovicích konaly a stále ještě konají výstavy výtvarnice Lucie Kacerové. Musím se přiznat, její jméno mi vůbec nic neříkalo, ale hledal jsem, googloval jsem, abych zjistil, že mě její práce absolutně fascinuje. Z toho důvodu jsem kontaktoval Jana Nepomuka Piskače, aby mi Lucie Kacerovou výstavy a jejich cíl, jejich smysl představil v tomto videu. Sešli jsme se v českobudějovickém kině Kotva, kde se jedna z těchto výstav koná. Pojďme na to! Lucka Kacerová původně z východních Čech spojila veškerý svůj život a jeho produktivní část s Českými Budějovicemi. Vystudovala tedy nejdříve v Bechyni střední uměleckou školu výtvarnou, věnovala se počítačové grafice zejména, a to jak volné tvorbě, tak ilustraci, ilustrovala pár knížek a také užité grafice, to znamená spolupracovala s mnoha kulturními akcemi v Budějovicích i v okolí, jako jsou festivaly, hudební, výtvarné akce, divadelní setkání a festivaly. Také jeden z hudebních časopisů, myslím, že Cover Moon se jmenuje, v tom si nejsem teď úplně tak jistý, tak se mohl honosit mnoha jejími ilustracemi, portréty kapel a zpěváků. A Lucka tedy po náročném a obdivuhodném boji s těžkou nemocí odešla minulý červen a my si teď její tvorbu připomínáme na čtyřech místech Budějovicích v Esse Shop Gallery Space. Připomínáme si ji v Rabenštejnské věži výstavou v kavárně Kina Kotva a také v kabinetu CB, což jsou všechno místa, se kterými byla spojená, buď tam vedla výtvarné dílny, nebo jim právě tvořila vizuály, plakáty, podílela se v kabinetu CB na květinovém swapu, nebo třeba i na designování repasovaného, rekonstruovaného nábytku. Byla to bytost, která opravdu zasahovala široké spektrum kulturních aktivit a činností a aktivit a i těch aktérů v Budějovicích, takže byla na jednu stranu možná nenápadná v těch svých projevech, ne vždy každý věděl, že ten, který obrázek nebo vizuál pochází z její dílny, ale na druhou stranu to byla osobnost a bytost velice výrazná a i letmé setkání s ní a s její prací, tedy každého zasáhlo, to se ukazuje postupem času od toho jejího odchodu, kolik lidí, kteří s ní třeba nebyli v naprosto blízkém vztahu, dokonce ani ne v tom pracovním, ale třeba v nějakém vzdáleném a potkali občas, registrovali, tak vlastně do dneška svědčí o tom, že to bylo vždycky naprosto výjimečné setkání s někým, kdo přes svoje osobní těžkosti vyzařoval ohromnou energii, sílu, vůli, odvahu a de facto nabíjel opravdu tím způsobem pozitivním, nabíjel každého, kdo se s ní jenom letmo potkal. My známe plno lidí, kteří naopak energii vysávají. Ona byla přesně opačnej princip nebo přístup a rozářená do poslední chvíle, i když už jí bylo třeba těžké, tak všem ostatním dávala kolem sebe velkou část naděje, energie, radosti. A v její tvorbě se obráží obojí. Ta tvorba je současně leckdy závažná, někdy i morbidní, ale současně je v ní vždycky nějaký vtip, nějaký humor, nějaká myšlenka, takže je v ní i vážnost, i lehkost, světlo i stín. Ona pracuje nejčastěji s tou černou, bílou, s příměsemi červené, rudé barvy, to jsou všechna ta její krvácející slunce, odrážející se ve vodě na vodních plochách, ale hlavně je tam ta černá a bílá a myslím, že to tu Lucku vystihuje jako osobu, která byla neustále v doteku té temnoty a přitom vyzařovala veliké světlo. Tak asi takhle bych Lucku popsal. A ty výstavy, které se konají na čtyřech jmenovaných místech, slouží mimo jiné k tomu, že zakoupením těch obrazů každý nakupující přispěje i na sbírku, na veřejnou sbírku, na internetu je to na tom Donio, je to pod názvem Moře široké a konec nevidět, což je název jedné z jejich grafik a sbírá se tím na knížku jejich ilustrací
doprovozených básněmi, které jsem já na popud a inspiraci jejími obrazy dával dohromady po celý rok od toho jejího odchodu, takže skoro obden vznikala básnička, někdy dokonce častěji, a dneska se z toho dělá samozřejmě nějaký čtvrtinový výbor, který by měl vyjít na pěkném papíře, že by to mělo mít charakter monografie, a všichni, kdo měli rádi Lucku a její tvorbu, by se mohli těšit z knížky jejich ilustrací od října tohoto roku, pokud se nám to do té doby podaří. V tu dobu bude Mezinárodní festival vypravěčství a vyprávění, na kterém já se taky podílím se svojí paní, a ona dělala vizuál, plakáty několik let tomuhle festivalu, a tak bychom byli rádi, kdyby křest té knížky se odehrál během toho festivalu. A ještě chci říct, že ta akce, která probíhala teď od dubna do května, my jsme ji pojmenovali Za oknem je svět Lucie Kacrové, a je to první ročník něčeho, čemu říkáme Via Lucis Memorial, aby jsme připomněli to, jak ona tím světlem skutečně nejenom svým jménem, ale tím světlem dokázala inspirovat, nabíjet ostatní, tak bychom si ji chtěli takhle v tom období kolem jejich narozenin na Čarodějnice připomínat každý rok buď nějakou výstavou, nebo happeningem, eventem, případně koncertem inspirovaným její tvorbou a texty, které vznikly k jejím obrazům. Takže chtěli bychom, aby vznikla taková tradice. Ten festival je vlastně v poměru k jiným věcem, například k právě probíhajícímu budějovickému majálesu nebo předtím k festivalu Literatura žije, komornější záležitostí. Jmenoval jsem festivaly, které se asi můžou honosit názvem kultovní, ale já si myslím, že v leckterém jednotlivci tady v Budějovicích už dávno roste a rozrůstá se kult Lucie Kacrové, a ten je o to sympatičtější, že je naprosto privátní, soukromý, každý z nás si nese v sobě možná trochu jinak, někteří z nás se navzájem vlastně ani nemusí, ale to, co nás možná spojuje, je velký obdiv a vztah k těm Lucčiným obrazům a k její bytosti.